Díky za video. Tak čus lidi. Stala se nám příšerná věc a je fakt příšerná. Zase se mi to laguje. I na tomhle tom. A je fakt strašná, jo. Měli jsme tam ty diamantové věci, víte, co jsme všechno měli. Včera jsme měli dokonce 400 diamantů. Ale bohužel nejlepší, já říkám, že nejlepší jsou prostě servery, co si uděláte sami. Bohužel Ti nejlepší internet. Čau. server udělal novou mapu. Takže všechno pryč. Chci jenom říct, že budeme natáčet Panzera. Hru. A takže to bude docela dobrý. A trošku nás to naštvalo. Jakože my jsme tam měli věcí a oni to zrušili. Nebo nezrušili. No. Jo. No. Tak čus.